K zápasu jsem se dostal tak, že jsem měl mít zápas teďko v Mnichově na OKTAGONu, ale zranil se mi soupeř, dostal nějakou infekci do ruky a Andrej mi posílal právě, že na Fabriku je volný soupeř, tak tomu nějak došlo, že spolu zápasíme teďko. Co jsem koukal, tak je to šikovný soupeř, šikovný v postoji, má dost amatérských zápasů za sebou, v profitere sice jenom jeden zápas, ale na ten jeden zápas tak předvedl hodně vyspělý výkon. Takže očekávám, že to bude tvrdý zápas, asi na tři kola, tak jsem na to připravený. Cítím se dobře, v Tajsku jsem byl něco přes měsíc, tak jsem tam dost naspároval. No, rodina s tím se začátku úplně nesouhlasila, protože jsem skončil s fotbalem a rodiče si mysleli, že u toho nevydržím, tak jsem šel na truc do KFC na brigádu, abych si vydělal na chrániče. Začal jsem dělat MMA. Jsem státní zaměstnanec, ale mám to uspůsobený tak, abych se mohl MMA věnovat. Mám 4 dny volno, 24, v práci mi vychází vstříc, takže se to dá skloubit. No. Určitě bych se tím chtěl živit, a každý člověk, nebo jako každý člověk asi ne, ale chtěl bych se živit sportem. Chtěl bych se určitě dostat do nějaké zahraniční organizace, jestli to bude VAN, cokoliv, tak jako každý zápasník by se chtěl dostat do UFC, to je úplně ta nejvyšší meta. Uvidíme, třeba to vyjde jednou. Jasně, poslední výhra mi určitě pomohla, a to vždycky, když člověk vyhraje zápas, tak pak jde do dalšího zápasu sebejistější, sebevědomější. Nebo ty poslední dva zápasy, co jsem prohrál, byly to prohry v 6-6. Dost se na tom asi podílela i hlava, nebo v tom zápase s Romanem. Takže jo, pracoval jsem hodně na hlavě od té doby. Chtěl jsem ji zesílit do vyšší váhy, abych nemusel zkazovat tolik. Mimo tréninky. Moc jiných koníčků nemám, no. Rád cestuju, hraju na PlayStationu občas. Ale většinou buď to rovnou vypnu celý PlayStation, když prohrávám. Tak 25.2. mě na Fabriku čeká zápas s Tomášem Cigáníkem. Budu rád, že dorazíte fandit, uděláte dobrou atmosféru a předvedem dobrý zápas.